Muzeum Hlučínska ve městě Hlučíně pozvalo občany do svých prostor, aby představilo velmi zajímavou a originální expozici. Muzeum Hlučínska dnes otevírá svoji novou výstavu Atelier Zagora. Jedná se o autorský projekt, do kterého muzeum pozvalo veřejnost. Ozvalo se nám více než půlsta zájemců z Hlučínska, kteří nám poskytli krásné dobové snímky ze svých rodinných alb. Slavnostní zahájení, ve kterém se přítomní seznámili s projektem, vernisáž otevřelo a hosté následně přistoupili k jednotlivým panelům s nainstalovanými skvosty. Společným jmenovatelem výstavy je jméno hlučínského fotografa a jeho práce ve fotografickém ateliéru, kde zvětšnil mnoho, dnes již pouze vzpomínkových momentů. Tato výstava je neobvyklá zejména proto, že se na její realizaci podíleli mnozí občané, majitelé fotografií. Se vytvořila poměrně slušná kolekce a obohatily se naše muzejní sbírky. Věříme, že to je vlastně začátek našeho dalšího sběru historických fotografií na Hlučínsku. Příchozí se mohou těšit na obrovské množství snímků, zachycující významné okamžiky či členy rodiny v jednotlivých domácnostech. Fotek je tady, když budeme počítat i fotorámečky, tak určitě přes 1000. Ale na těch stěnách těch fotek je méně, my jsme chtěli, aby to bylo spíš minimalistické, takže spíš bych to možná počítal na osudy, protože chceme tady mapovat nebo ukázat, že za každou fotkou se skrývá nějaký příběh a těch příběhů tady bude typuju tak 60. Jsem tak překvapen, že ani neumím mluvit. To jsem nepočítal, že se tolik fotek tady od Zagory, prostě, že se dá nějak tak dohromady a velký dík tím, kteří to zorganizovali. Jo, je to moc pěkné, jako ta historie tady je normálně vidět a ten Zagor byl taková normálně taková postavička určitě toho Hlučína, ale jako v kladném slova smyslu. No bez komentáře, nemá to chybu. Vzpomínka jako krásná. Já jsem tam nepracovala sice v ateliéru, ale tež jsem fotografka, ale znám jako ty příhody, jak to tam bylo všechno. No. A paní Zagorová byla moje mistrova, tam je učila v učení. Šarlotka Zagorová. No. A já se, jak se přijedu domů, tak se přijdu podívat, protože já tež mám spoustu ještě fotek od Zagory, takže jsem si říkal, že normálně, že jsem ani nevěděl, jinak to bych taky dodal ještě tady na tu výstavu. To je otec od zpěvačky Hanky Zagorové. A dokonce jsem tu našel i mého otce a mého dědu na fotce. To jsem byl překvapen. Fotografie navíc vyprávějí své němé příběhy, ve kterých si můžeme například představit, jak pokračovaly osudy jednotlivých osob po zhotovení snímku. Je to rodina, vidíme tady lidi rodinu na fotce a vy vlastně máte možnost se seznámit s tím, jak ty osudy pokračují, že chlapci třeba pak narukují do armády, dívky se vdají nebo emigrují potom posléze. Většinou je to hodně smutné, protože skoro v každém příběhu někdo, nebo u každého toho osudu někdo zemře. Tady třeba ten otec té rodiny zahynul na konci války, když bombardovali Hlučín, tak utrpěl těžké zranění a zemřel. Je to zase po několika letech výstava, kterou si Hlučíňáci nebo hlučínští občané udělali sami pro sebe. Výborný nápad samozřejmě Muzea Hlučínska na tuhletu výstavu vlastně fotoateliéru Zagora hlučínského občana, kdy vlastně občané sami si nosili nebo dávali k dispozici své fotografie z tohoto ateliéru k dispozici muzeu a muzeum z nich udělalo tuhletu nádhernou výstavu, která věřím, že bude hojně navštěvovaná, protože opravdu jsou to krásné fotky, ať už ty originály nebo ty naskenované a třeba zvětšené, tak věřím, že tato výstava bude mít velký úspěch. Je prakticky neznámou skutečností, že fotograf Zagora za první světové války sloužil letectva a snímky, které tam buď pořídil nebo vyvolal, tak tady prezentujeme a jsou to opravdu špeky. Takže mohu doporučit, přijďte se podívat na to, jak vypadala první světová válka na italské frontě. Přijměte pozvání a přijďte se do muzea ponořit do atmosféry vyzařující z fotografií, protože výstava potrvá do 6. kalendářního měsíce. Výstava trvá do 11. června. Z Hlučína Radana Doležilová.